Já nepocházím ze sociální sféry, pocházím z komerční sféry a začala jsem podnikat. A v tu chvíli jsem se dostala do situace, kdy jsem každý den počítala peníze, prodávala jsem a modlila jsem se, abych neskrachovala. Což nebylo vůbec příjemné a myslím si, že jsem si začala připadat taková prázdná a i když mě to bavilo, tak nepřipadalo mi to úplně jako dobrý smysl života. Takže jsem začala potřebovat dělat k tomu něco jiného. A bylo to asi, si myslím, že nejlepší rozhodnutí v mém životě, takže potom jsem začala pátrat, řekla jsem si, no, tak co bych mohla tak začít asi dělat. Dobrovolnictví je pro mě relax, něco, co mě pumpuje energií, láskou a vším možným pozitivním, co si dokážete představit. Je to pro mě můj čas, který je drahocenný, luxusní a nedokážu si představit, že bych to nedělala. U mě ve firmě samozřejmě pracujeme s motivací a se všema tady těma věcma a o tom je i naše nějaké soužití s Angelkem. Takže opravdu bez jakýkoliv nadsázky, já inspirovaná tím, co jsem se naučila v dobrovolnictví a jak s Angelkem zacházíme a že to je o lásce, o motivaci, o změně, mojí změně přemýšlení, tak já jsem tohleto vzala a já jsem to implementovala do té firmy. A začínám mít nádherný ukázky toho, co to dělá s lidma, jak se jim zkvalitňuje život, co to dokonce dokáže udělat i s tou firmou jako takovou. Jo. Já jsem si relativně nedávno i po těch několika letech toho dobrovolnictví uvědomila, že opravdu my jsme takový zprostředkovatelé toho světa, protože my máme svůj nějaký svět neurotypický, jak se krásně říká, a Angelik má svůj svět. A pro mě to byla taková na jednu stranu taková jako pozitivní zodpovědnost, že jsem se i zamyslela nad sebou a řekla jsem si, jak mu ten svět vlastně chci ukázat. A po každý opravdu každou minutu, hodinu, co s ním trávím, tak se pokouším ten náš svět mu zprostředkovat opravdu krásný, aby do něho chtěl vstupovat. A já konkrétně za krásný považuji svět plný lásky, porozumění, tolerance, podpory. Třeba tahle ta nekontaktnost, nebo to, že občas nereaguje, nemluví, nechce, byla jedna z těch nejdrahocenějších věcí, kterou jsem se naučila. Protože já jsem si uvědomila, jak jsem závislá na emocích ostatních lidí. A opravdu jsem si tím i otevřela třeba téma sebelásky, která si myslím, že v dnešní společnosti hodně rezonuje. A i díky právě těmhletěm situacím jsem si uvědomila, že tu lásku nebo tu lásku, kterou očekávám od ostatních lidí, si nejdřív potřebuji uzdravit sama u sebe, protože potom ji paradoxně nebudu potřebovat a ve chvíli, kdy ji nebudu potřebovat, tak ona potom přichází ještě víc. Čím menší očekávání my máme a čím menší je ten tlak, tím podle mě jako intenzivnější a krásnější ta interakce právě je. Když nemusí třeba přijít hned, podle mě, já jsem přesvědčena o tom, že autistické děti prostě mají nějaký lakmus nebo nějaký prostě filtr opravdu tadyhle na ty emoce a prostě vnímají. A ten nátlak je podle mýho úplně to nejhorší, co vnímají velmi intenzivně a paradoxně i potom můžou nějak intenzivněji reagovat. Jsem měla špatný den, obchodně něco nevyšlo, přišla jsem o nějaký peníze a opravdu nechápu, kam on na to chodí, ale prostě byl v tom pokojíčku a začal z ničeho nic, prostě oči jak lampiony a teto Ivano, prachy! A wow! A prostě ale úplně on se u toho i smál, takže já jsem opravdu plakala smíchy a fakt jsem odjížděla úžasně. Pokud toužíte v životě po změně, tak si myslím, že je to o tom, že člověk vychází z komfortní zóny. A jakmile vycházím z komfortní zóny, tak mi to třeba nemusí být úplně příjemný nebo mám strach. A to je dobře a je to správně, takže pokud třeba ten strach cítíte, ale máte tu touhu, tak si myslím, že to pro vás může být přesně to po čem toužíte. A opravdu, jak jsem říkala předtím, pokud toužíte po lásce,
i po sebelásce a pochopit třeba, co to je bezpodmínečná láska, tak si myslím, že tohle to je jedna z těch úžasných možností, jak se to dozvědět a potom si to nechat prolnout celým svým životě, nehledě na to, co děláte.